Jsme ve fázi v současné době, pokud něco se nebude dít, tak jsme prostě ve fázi zániku civilizace, bezesporu, tato západní civilizace. A už tehdy Mikuláš Koperník nastínil 5 bodů a důvodů, které přispívají k tomu, že vlastně ta každá civilizace zanikne. Je to velice aktuální pro nás dneska. Vidíte, že Poláci měli takového myslitele, dneska mají Donalda Tuska, který je prezident jako Evropské unie, aby pomohl to všechno tu civilizaci zlikvidovat, takže by se mohli k němu obrátit. No, první bod vnitřní rozštěpení společnosti. Vidíte, jak je snaha tu společnost rozdělit, postavit proti sobě, rozděl a pán. Takže toto mají ideologové, pochopíte mě, kteří usilují tedy o celosvětovou nadvládu perfektně zpracované, že jo, a zmáklé. A já říkám, je velmi ubohé, že teda máme, že naši děti vychovávají takový učitel, jak se předvádí, protože to je skutečně jako vrcholné kultury. Takže to se týká taky České republiky. Druhý bod je já bych to nazvala demografická krize, když samozřejmě Koperník nehovoří o demografické krizi, ale hovoří o vymírání tedy obyvatel. Já bych se připojila, až kdyby řekla, že se nerodí děti, protože pokud bych byla mladá v dnešní České republice, já opravdu nevím, jestli bych chtěla mít děti. Ne, dneska ne. Tady v tom, že je tady přibližuje se nějaká juvenilní justice, že my ty děti můžou sebrat, že vlastně zákon rodinu vůbec nechrání, že nám tady spou všechno možné, všechny možné konstelace rodiny. To je prostě, kdo má peníze, ten si sám může dovolit všechno. Takže tato záležitost je velkým problémem, protože když se podíváme na výsledky od roku 1989, my jsme měli asi 7,9% dětí narozených mimo manželství, dneska už je to každé druhé dítě. Takže ty děti, všechny ty řeči kolem o stabilitě vztahu a o svobodě, to jsou všechno jenom řeči, to nahrává jenom těm individualismu a ztrátě odpovědnosti za vlastní rod. A tady musím říct, že bychom se měli vrátit i k profesoru Machovcovi, kterému jsme jeho odkazu jsme skutečně ještě hodně dlužní. Takže to je další bod, byly nemoci epidemie, takže to umíme šířit uměle dneska, že? Pak invaze jiných kultur, že? Barbaři v Římě a tak dále, jako čtvrtý bod. A to poslední je to, co je jedna z věcí, která je nejdůležitější, která samozřejmě na samostatnou přednášku je znehodnocování peněz. To se dotáhne jako červená nit historií a podívejte se, dnes, já o tom píšu neustále, dější, to je prostě moje hlavní téma. Centrální banky, to, co se stalo, pochopitelně před rokem a něco v listopadu, jak Česká národní banka znehodnotila korunu, je jasné, a to už Koperník věděl, že ty měny, ty slabé měny, slabá měna má neustále tendenci, když se zhoršuje, vytlačovat ty druhé. Jo? Takže taky, když byly původně zlaté mince, tak si lidi schovávali a byl problém mít peníze v oběhu, protože ty peníze prostě nebyly, takže panovníci začali tisknout plíšky a tak dále. Jo? Takže, a tady ale je to vlastně vojensky podpořeno. V podstatě teď je trend, tlak, aby euro bylo znehodnoceno proti dolaru. Je to skutečně ta tendence, aby ten kurz se ustálil jedna pevné, to oslabí nesmírně Evropu, protože dojde k úniku kapitálu z Evropy a přelití, zvýší se úrokové sazby, protože FED počítá od jara, že zvedne úrokové sazby a to bude pro evropskou ekonomiku, to bude další rána. Jo? Další rána zvýšení nezaměstnanosti a oni analytikové s tím samozřejmě počítají. Toto je prostě cílené, toto je plánované a pokud my o tom otevřeně nebudeme ani v médiích hovořit, nebudeme se o tom vědět, nebudeme o penězích, jak fungují, vědět, tak jsme ztracení, protože peníze zvítězí a máme tady ne už dneska feudální společnost, já budu říkat, bude tady otrokářská společnost. No a část obyvatel prostě samozřejmě se nebude nutné je vůbec živit, protože práce je pořád a pořád méně, že? Takže ta situace, tady kolega hovořil o zemědělství, prostě propad zaměstnanosti, tam je obrovská kapacita, my si můžeme i pro zaměstnanost do budoucna, že jo, to je otázka prostě vládní politiky.
Já samozřejmě bych byla ráda, kdybych se tady více hovořilo o tady tom centrálním bankovnictví, nejenom oni to kritizují, samozřejmě reformy, svobodní, ty mají, ovšem ty mají tu svoji teorii přes Hayeka, Misese a tady to je o velké diskuzi, aby lidé tomu rozuměli, protože oni jsou tak demagogičtí, že vám budou tvrdit, že přijedí za ty peníze, které za ten fungují a tak dále. A ono to není pravda, historie je prostě o něčem jinam. Takže jestli pan Daniel tu náhodou není, Milan Daniel, že ne? Ne, abych náhodou. Já jsem si totiž dovolila jeden jeho článek, který jsem na mě tam citoval náhodou, jsem se tam vyjádřila aspoň pozitivně v tom, že komunisti nám postavili byty. Ale na konci se mi moc líbilo, protože on byl zavřený, že v době teda v bolševiku taky, že si tam vždycky vzpomínal a opakoval si slova, tato slova, že a slova klasika, které samozřejmě vy znáte ze sonetu, že jsem unaven a smrt, prosím Boha, jen nevidět už, jak je byta ctnost. A lumpové se posmívají pravdě a dobro bavě zlu, jak smejčí dům. Shakespeare ovšem také uzavírá, tím světem unaven, tak rád bych zhas, leč tebe zůstavit mu na pospas. Takže já mám stejné dilema, protože moje děti mě hrozně nadávají, do čeho se to pořád platu. Takže děkuji vám za pozornost a příště. Já se omlouvám paní inženýrce Vítě Loutrovachové, že jsem ji na úvod nepředstavil. A je krásné, že jsme skončili tím sonetem číslo 66 od Shakespearea, který jsem si zrovna dneska opět četl, právě z těch důvodů, o kterých tady byla řeč, protože je to bohužel neustále aktuální. A nyní bych poprosil pana doktora Petra Žantovského. Tak děkuji za mikrofon. A na mě je teď takový poněkud nesnadný úkol po předřečnících, kteří podali téma dnešního setkání velmi zeširoka, velmi globálně a kontextově a v souvislostech, tak se vrátit na takovou užší platformu, abych tak řekl, tak jak jsem slíbil pořadatelům, budu se věnovat mediální problematice, jednak je to věc, která mě živí, kterou studuju mnoho let a které píšu a které snad trošku jsem začal malinko vidět pod negliže v posledních letech zejména, v tom posledním 25 letech, takže trošku to vrátím, zúžím to téma a budu se bavit o médiích. Nebudu vám číst celý příspěvek, protože byste mohli usnout a to vám nemůžu udělat. A pokusím se to zhrnout do několika základních tezí. Jestliže začnu na rozdíl od předřečníků tím listopadem 89 a zúžím se na mediální oblast, tak konstatuji, že tedy v médiích to bylo cosi, čemu by se teoreticky mohla říci revoluce. Hodně se diskutuje o tom, co to vlastně listopadu bylo. Zda to byla revoluce, zda to bylo mezinárodní dohodnuté strategické dělení politických sil a co to vlastně všechno bylo, tak já se zůstanu u pojmu revoluce, protože v tom mediálním prostředí, k čemu si takovému došlo, když rozumíme slovo revoluce jako náhlá, prudká, překutná, systémová změna. Došlo tam k té změně, jak si všichni vzpomeneme, že média měla najednou v podstatě z roku na rok, z měsíce na měsíc jiné vlastníky. A ti vlastníci jsou samozřejmě určující pro to, co se v těch médiích odehrává. Co jsou to média? Média jsou sdělovací prostředky, jak se říká, jsou to také mocenské prostředky, vlivové prostředky a je to jakési prostředí,
ve kterém propukají boje o dosažení nějakých zájmů. A ty zájmy teoreticky by měly být totožné se zájmy vlastníka. Potud bych tedy navázal na ekonomické boje předřečníků, protože já základní problém českých médií po roce 89 vidím také mimo jiné v tom, že ta revoluce proběhla velmi nejasně, velmi divoce a velmi s takovým prapodivným vlastnickým výsledkem. Pár příkladů, divoká privatizace Mladé fronty, všichni se na to vzpomenou, víceméně rozkradený podnik, velmi prosperující tiskový podnik, rozkradený vlastními zaměstnanci, za pomoci repatrianta vyžděli. Nebo podobným způsobem se, pokud si vzpomínám, rozkradly Lidové demokracie, Zemědělské noviny, Poslanecké zemské noviny a tak dále, a tak dále. Ale v té Mladé frontě to bylo jako první, bylo to tam nejvíc vidět a hlavně tam šlo nejvíc peněz a do dneška jde. Druhý způsob vzniku těch médií, zůstaneme-li u printů, byl jakýsi, a to byla ojedinělá událost, tedy remake starého titulu, který léta nevycházel, Lidové noviny. A třetí způsob proměny toho diskového trhu byl vznik nových titulů a posledně zánik. Protože z těch nových titulů žádný nepřežil, ať už to byl Český deník, ať to byl Telegraf, Metropolita, Růžové noviny, Prostor, všechno, na co si vzpomenete, všechny zanikly. A trochu stranou zůstává Právo, protože Právo prošlo nejzajímavější možná takovou transformací z podniku původně, tedy stranického orgánu, v podnik, který si zachoval svoji, alespoň tedy z části levicovou charakteristiku, na rozdíl od těch jiných podniků. Takže aspoň když otevíráme Právo, tak tušíme, co nás čeká. Za názory taky ne vždycky, někdy jsme překvapeni. Ale zvláště v poslední době teda to jsem překvapen často. Ale jakási kontinuita tam se trvala, zejména po sobě Zdeňka Toredného. Tak, a to byla tisková média. Mnohem zajímavější, a to tomu se chci teď chvíličku věnovat, to byla média elektronická, tedy rozhlasy a televize, kde dříve než v některých jiných zemích Evropy, třeba Rakouska, došlo k vzniku duálního systému vysílání. To je, že na jedné straně elektronická média vysílá nějakým způsobem stát nebo provozuje nějakou formu stát, prostřednictvím například toho veřejnoprávního statutu, o kterém bude za chvíličku řeč. A to, k ním tedy doplňkově jsou média provozovaná soukromými vlastníky. Tohleta transformace, nebo respektive vznik toho duálního systému, byl u nás velmi liberální, velmi důsledný, poměrně rychlý a řekl bych, že aspoň v té rozhlasové části proběhlo docela úspěšně a do dneška, nebo do řekněme minulého, předminulého roku, v něm panovala poměrně zajímavá pluralita a ten vývoj byl v zásadě správný. Co se týče televizí, tak tady samozřejmě jde o mnohem větší peníze, o mnohem větší biznes a tím pádem samozřejmě mnohem zapeklitější a spletitější historii, jak vzniku těch privátních nebo toho duálního systému, tak potom ve vývoji zejména veřejné právní televize. Já se teď nebudu věnovat soukromým televizím, protože to by bylo opravdu na úplně jinou přednášku a například vývoj televize Nova sám o sobě by vydal na 500 stránek hodně zajímavé knihy o politice, ekonomice a demografických a psychologických a jiných kontextech. Třeba se k tomu někdo podejme, nebo se tady spolusečníci budou chtít zúčastnit na nějaké takové budoucí aktivitě, co já vím. Každopádně chci se věnovat přednostně veřejnoprávní televizi. Proč jsem začal tím vlastnictvím? Veřejnoprávní televize, tak jako je rozhlas, vznikly podle zákonů přijatých v roce 1991 a už tedy uspůsobený k tomu, že byla naplánována a posledně realizována destrukce federálního státu. Takže
bylo jasné, že musí zaniknout státní televize, československá, státní rozhlas československý, a vznikaly jakési následnické organizace. Těmto následnickým organizacím bylo v zákoně ovšem vloženo hnedka v úvodní preambuli takové hodně ošklivé kukaččí vejce, které si dovolím ocitovat. Hned v prvním paragrafu obou zákonů, já budu číst ten televizní, ale narazil svůj to platí úplně stejně, se konstatuje, že cituji. Česká televize je právnickou osobou, která hospodaří s vlastním majetkem, jehož základem je majetek převedený z československé, podotýkám, státní televize. Česká televize vlastními úkony nabývá práv a zavazuje se. Stát neodpovídá za závazky České televize a Česká televize neodpovídá za závazky státu. Kdo rozumí téhle větě, ať se přihlásí? To je věta, kterou vložili naši legislativci jako to ono kukaččí vejce do zákona o veřejnoprávní televizi a tímto definují veřejnoprávnost. Já to tedy sparuji a řeknu, veřejnoprávní je to, když vezmu něco, co je státní, vložím to do rukou nějakého managementu a řeknu, že je to veřejnoprávní. A ty, drahý management, si s tím dělej, co chceš, jsi tady, podnikej si na vlastní účet, my za tebe nezodpovídáme, nad to nemáme na tebe ani kontrolní páky, protože do veřejnoprávních médií nesmí vstoupit pánové z NKÚ, tam neexistuje žádná státem jaksi disponovaná kontrola. Takže je to jakýsi velice nesystémový úkaz na mapě českých médií. A když se jsem začal vlastnictvím, tak se vrátím ještě k jedné takové citaci, kterou jsem si našel v takovém hrozně obecném zdroji. A to definice žurnalisty. Ten zdroj je Cambridge Coin, HarperCollins English Dictionary. Tady je definován žurnalista jako osoba, jejíž profesí je žurnalistika, nebo osoba vlastnící nějaké médium. To je zajímavé, protože většina českých novinářů, a potažmo zejména v veřejnoprávních médiích a zejména v České televizi, se chová jako lidé, kteří jejich profesí je žurnalistika, ale zároveň jako lidé, kteří vlastní to médium. Oni se definují jako zástupci té veřejnosti, která na základě toho nesmyslného zákona vlastní zprostředkovaně to obrovské médium, podotýkám, Česká televize má rozpočet roční větší než celé České ministerstvo kultury, třeba 7,5 miliardy, abyste měli představu, o čem se tady bavíme. A jestliže tito novináři, kteří jaksi psychologicky sami ze své podstaty jsou nejenom přesvědčení o tom, že mají referovat o světu, o světě, o stavu světa a dávat třeba ty informace do souvislosti, ale oni jsou často velmi aktivističtí a velmi přesvědčení o tom, že mají ten stav sami určovat, že mají posouvat ty politické děje. Mě vždycky naskočí, když vidím výkony moderátorů a jiných osobností České televize, jak mi naskočí ona svatá trojice leninské definice žurnalistiky nebo novinářství, jakožto žurnalista je ten, kdo je kolektivní agitátor, propagandista a organizátor. A vždycky, když takhle s nějakým takovým pseudonymem z České televize hovořím, tak mu to připomenu a on se strašlivě urazí. Já říkám, proč se urážíte, když to děláte? Většina z vás to i studovala. Tyhle ty teorie a ty, co jsou mladší, tak to aspoň dělají a dělají to dobrovolně a velmi, velmi svědomitě. Takže problém je v tom, že Česká televize v podstatě nemá vlastníka. Novináři v ní fungující se chovají jako vlastníci toho mediálního obsahu, zpravodajského obsahu, politického obsahu a jako tvůrci politických událostí, které nás obklopují nebo které jsou nám předkládány, že jim máme věřit a máme jimi žít. A v tom je velmi, velmi problematický okamžik, protože když nevidíte vlastníka, tak nevidíte zájmy. A vlastník má zájmy, ano. Velmi Železný měl své zájmy, či v televizi Nová, dávalo je najevo naprosto nepokrytě a ta televize podle jeho zájmu fungovala. Bylo to úplně správný.
televize Fox má své vlastníky a hned ji poznáte, protože víte, že tam najdete pravicový názor, republikánský. Když si otevřete Deutsche Zeitung, tak víte, že tam najdete levicový názor zpravidla konvenující sociální demokracii a tak dále, a tak dále. Vždycky to má nějakého vlastníka. Česká televize nemá vlastníka. Takže se v ní může úplně všechno. Mnohokrát za posledních několik měsíců jsem se zúčastnil debat na akademické půdě nebo s veřejností nebo s přáteli soukromí na téma, proč vlastně je umožněno těm lidem, aby manipulovali realitou tak, jak manipulují. Většinou jsme se odpíchli od kritiky referování České televize o ukrajinsko-ruském kontextu. Neříkám záměrně v ukrajinsko-ruském konfliktu, protože tak to určitě nestojí takhle jednoduše. Ale oni to jak stavějí a mají v té věci jasno a dělají tam nějakou propagandu, dělají naprosto původně a dělají velmi jednostranně. A teď se bavíme o tom, proč to je vůbec, jak k tomu může dojít. No protože oni jsou vlastníky toho vysílacího času. Protože management té televize se stará o své kšefty, o své budovy, své pronájmy, o své co já vím, zakázky, které se tam realizují v tom od státu převzatém majetku, za který všem stát neručí a nic s ním nepodniká. A vedle toho existuje tedy enkláva těch zpravodajců, kteří nějak působí. Mnoho lidí mi říká, to je přece nějaká, to je spiknutí, to je mediální spiknutí, to nemůže být náhoda, to není přeci možný, aby všichni ti lidi si mysleli tohleto, viděli jsme to na přímé volbě prezidenta, viděli jsme to na okolnostech Rusnokovy vlády, stále vidíme to při každé příležitosti a vidíme to teď na tom Rusku, na Krymu, na jaře, teď na těch dalších událostech. To přece není možné, aby si to mysleli všichni současně spojitě. No. Oni si to v podstatě možná ani nemyslejí, oni to jenom říkají. Jejich důvodů je několik. Za prvé vydávají svoje vlastní pocity, afinity, animozity za realitu. Takže nelíbí-li se jim někdo, například pan prezident, no tak podle toho vypadají preferování učinek a projevech pana prezidenta. Když se jim nelíbí Rusko z nějakého důvodu, konec konců o tom byla ta konference, v srpnu, kterou pořádala Lenka Procházková vedle mě sedící, tak prostě to schytá od nich Rusko. Oni jedou v mediální vlně a já jsem velkým odpůrcem v tomto případě nějaké konspirační teorie, já si nemyslím, že je tam spiknutí, já si myslím, že je tam prostě normální pitomost, normální pohodlnost, lenost, nacházet si fakta, ono totiž připustit si, že svět není černobílý, dá strašný práce. Takže musíte přemýšlet o těch protiargumentech, musíte připustit, že nějaký existují a musíte se jim věnovat. A chcete-li prosadit svoji věc, tak musíte argumentovat a ta argumentace je pracná. A to většina českých novinářů nedokáže. Oni se nějak záhodným způsobem koncentrují právě v té české televizi. Je to asi tím, že nikomu nepatří, tudíž je jim to umožněno. Suma sumárum, jestli něco se opravdu vydatně nepovedlo, v těch 25 letech na české mediální scéně, tak je to zcela určitě veřejnoprávní statut těch dvou médií, zejména potažmo České televize, protože umožňuje za celá ta léta, vzpomeňte na ty kauzy, vzpomeňte televizní krize v zimě 2000, tím to začalo, tím, že se ta televizní krize vlastně nevyřešila, nepotrestala, nic, nemělo to žádné vyústění, ani v legislativní, ani v právní, ani v jiné rovině, tak oni posílili svém sebevědomí a dneska vlastně vládnou tomu mediálnímu milie, tomu mainstreamovému v České republice. Tam samozřejmě funguje jeden důležitý efekt, který mediální teoretici popisují jako spirálu mlčení, to znamená, nesmíš si myslet něco jiného než my, jinak tě vytěsníme z našeho kolektivu a dřív či později budeš muset zmizet. Česky řečeno, kdo nejde s námi, jde proti nám. Ono to, jako, ty hesla jsou vlastně v každé době úplně stejný, jenom trošku lexikálně a vyjádřený. A mně se to heslo, kdo nejde s námi, jde proti nám, líbí mnohem víc, protože je explicitní. Je naprosto zřejmé, my to vidíme takhle
a ty si vyber. A o to, u té spirály mlčení vlastně jde o to samé, jenom to oni nepřiznají. Takže, kudy chodím, tudy říkám, je nezbytné napravit tuto fatální chybu po listopadového mediálního života tím, že se transformuje nebo likviduje v podstatě veřejnoprávní statut České televize. A pak se bavíme o tom, která cesta je správnější. Jestli některé provozy, zejména ty komerční, sport a podobně, se dají privatizovat, nebo ty podstatné věci, které má Česká televize opravdu dělat, tak se zachovají v nějaké státem financované podobě, jako to udělali na Slovensku spojením rozhlasu a televize do firmy RTVS. A spadá to do rozpočtové politiky, protože ta RTVS je placena ze státního rozpočtu a samozřejmě tam může jít i nejvyšší kontrolní institut. Ona je placena dokonce velice chytře to vymysleli tím, že její rozpočet navazují na HDP. Když je státu lépe, v tom roce má ta instituce víc peněz, když je státu hůře, hod musí instituce šetřit. To je docela inteligentní způsob, který by se dal zcela určitě zvolit. Já posledních několik slov vám přečtu z toho zákona o České televizi. To, co si myslím, že by opravdu stačilo by, kdyby dělala jenom to, co vám přečtu a má to v zákoně. A teď posuďte sami, jestli to fakt dělá. Česká televize, tam je v paragrafu 2 definice pro veřejné služby. Česká televize poskytuje službu veřejnosti, tvorbu a šíření televizních programů a tak dále. Hlavními úkoly veřejné služby v oblasti televizního vysílání jsou zejména za A. Poskytování objektivních, ověřených, ve svém celku vyvážených a všestranných informací pro svobodné vytváření názorů. Za B. Přispívání k právnímu vědomí obyvatel České republiky. Za C. Vytváření a šíření programu a poskytování vyvážené nabídky pořadu pro všechny skupiny obyvatel se zřetelem na svobodu jejich náboženské víry a přesvědčení kulturoetnické a jejich původ, národní totožnost, sociální původ, věk nebo pohlaví, tak, aby tyto programy a pořady odrážely rozmanitost názorů a politických, náboženských, filozofických a uměleckých směrů, a to s cílem posílit vzájemné porozumění a toleranci a podporovat soudržnost pluralitní společnosti. Mně by stačilo, kdyby Česká televize, ať už ji budeme platit jakkoliv, dělala toto. Nic víc o ní nechci. Děkuji za pozornost. Počkat, chvilinku, už to bude. Teď. Já, když se tam vymění kazeta, já jsem Lence slíbil, než jsme začali, že mám takovou hezkou historku dnešní zveřejnoprávního analenčíka, tak já ještě chvíličku jsem dal mikrofon, jsem na to vzpomněl. Ta není z televize, to je z Českého rozhlasu. Já do Českého rozhlasu čas od času, jednou za týden až dva, chodím dělat nějaký rozhovor s někým nebo komentáře natáčet a dneska jsem tam zase zavítal a hovořil jsem se svým nadřízeným redaktorem, já naštěstí nejsem zaměstnanec té instituce, ale nadřízeným ve smyslu člověkem, který má na starosti určitý typ pořadu názorové komentáře. A já mu říkám, proč pak si mi neodvysílal ten minulý komentář? A on říká, no víš, ty to tak popisuješ moc tvrdě. Já říkám, a co ti na tom vadilo? Šlo, podotýkám, obsahově šlo o to, týkalo se to České televize. Já jsem v tom komentáři konstatoval, že teda asi není dobře, když pan prezident říká za sekunda. Ale potom bychom se měli zamyslet nad tím, že Česká televize to slovo řekla ve svém zpravodajství večer v hlavním vysílacím čase 10krát, já jsem to počítal. 10krát tam zaznělo slovo kunda, akorát v angličtině. Když mluvili o té hrdinské skupině soudružek, co tam hrdinsky zpívají v tom postele a souložejí před heslem o Medvěděvovi a podobně,
ve vysokém stupni těhotenství a obecně jsou to tedy hrdinky, které by měly dostat Nobelovu cenu. Měli, když už ji dostali Obama, tak už každý. No a tak jsem to napsal do toho komentáře, že prostě by se mělo měřit stejným metrem, že teda když pan prezident jednou, tak je to hlava státu a co řekne, tak se nemusí opakovat a v televizi zřejmě je potřeba multiplikovat to sdělení, takže 10x. A co teda udělá Česká televize, aby zamezila tomu, aby se tam to slovo říkal? No a pan redaktor, který ho nebudu jmenovat, ale to je celkem vedlejší, říkal, to nemůžeš. Já říkám, proč nemůžeš? No, protože jednak je to Česká televize a píš, jaký s ní máme vztahy. Ne, tak to přeci to se nedá. Já říkám, no OK. A kdyby to bylo třeba na Nově, a já bych řekl, že Nova řekla slovo Kunda 10x, to bys mi pustil. No víš, to zas nemůžeš, víš, od ten tvůj Zeman, ty s tím furt tak obtěžuješ. Suma sumárum, dozvěděl jsem se, že jsem byl zakázán pro tento komentář, naštěstí zatím ne pro všechny další, protože jsem jenom chtěl, aby redaktorům České televize měřili stejným metrem jako panu prezidentovi. Tak já už jsem naštěstí zakázána i pro všechno další. Takže... Vítejte do klubu. Dokonce i na některých internetových serverech už nejsem vítaný hostem, což je zajímavé. Ale já bych chtěla tedy pohovořit o cenzuře v praxi. Jak my starší víme, že cenzura je takzvaně, jsou dva druhy, šo? Tři. Předběžná, nebo následná, anebo autocenzura. No, ale my jsme dneska svědky i cenzury věcí, kdy občané něco dělají a ta televize tam prostě nepřijde. Čili to je ignorační cenzura, nebo jak bych to nazvala. Včera bylo 10. prosince a byl den lidských práv. My jsme asi 8 občanských iniciativ se rozhodlo, že uspořádáme takové shromáždění, takový meeting na Škrobově náměstí, tak jako před 26 lety, a že tam zhodnotíme stručně, kam jsme došli na té cestě za těmi lidskými právy od toho roku 88. Udělali jsme pozvánku, šířili jsme ji obvyklými cestami, mailovými, taky jsme udělali tiskovou konferenci syndikátu novinářů, to znamená v centru Prahy. A poprvé se nám stalo, že nepřišel žádný novinář. Pouze tady Monika Hoření, kterou beru spíš jako členku party. Ale jinak poprvé tam nebyl nikdo z Četky. Už prostě si řekli, nebudeme ani chodit na ty tiskovky. Na to, že bychom snad říkali občanům, že je nějaká akce v centru Prahy, to už vůbec ne. Další krásná věc byla, já jsem to objednávala na své jméno, na tom magistrátě, a týden před akcí, nebo ani ne, 4 dny, mi volala policie, jestli by mi nevadilo, kdyby tam byli ještě další lidi. A já jsem říkala, no jaký, jako, jaká organizace, no to my nevíme, ale vede je Petr Placák. Tak jsem říkala, víte co, to by asi nedopadlo dobře, taky z vašeho hlediska by to bylo složité, kdybyste to náměstíčko, jak víte, tam má průdky. A teď, aby nás rozdělili ty dva tábory a vadí tam ty průdky, to by možná mohlo dojít k úrazu, tak jsem jim to vysvětlila. A oni říkali, no tak my to panu Placákovi takhle řekneme. Tak pan Placák pak udělal to, podotýkám, že před těmi 26 lety jsme byli kamarádi, tak udělal to, že si obsadil Jiřího náměstí, které je asi 150 metrů od toho Škroupova. Což bylo dojemné, protože tam bylo několik přenosových vozů v té televize. U nás nebyl opět, kromě Moniky, žádný novinář. Jo, a tady ještě. Já přišel pozdě, já jsem mluvil. Já říkám, že chválím, že včera se byl na naší akci, ale jinak oficiálně tam nikdo nepřišel, ale na tom Jiřího náměstí bylo hodně účastníků, teda bylo asi dvakrát tolik co nás.
nás bylo asi 56, tady bylo asi 112, nebo tak nějak, možná víc trošku. Ale prostě o nás neměl nikdo zájem, zatímco oni tam mohli mluvit proti panu prezidentovi, v den lidských práv. Takže to mi připadá jako zvláštní vyváženost těch českých médií. A já jsem ve svém včerejším projevu měla o té situaci s českými médií několik odstavců, já vám přečtu jenom jeden. Televize, která zatajuje pravdu a manipuluje s fakty, je vlastně rušičkou svobodného myšlení. Mnoho občanů už tu rušičku vypnulo, ale statisíce lidí ještě nemají na odvykací kůru dost kuráže. I k nedělnímu obědu si přibírají štangasty z České televize a poslouchají jejich dietní debatu s vrchním kuchařem panem Moravcem. Tato a další pravidelná kázání, za které platíme koncesionářské desátky, nás mají udržovat v naději, že jsme u toho kulatého stolu taky. A že ty štangasti rozhodují výhradně v našem zájmu, že pro udržení našeho bezpečí posílají někam vojáky a udělují někomu sankce. Veřejnoprávní televize má seznam loajálních odborníků na šíření pravdy, ale také má seznam lidí, kteří na obrazovku nesmějí, aby nás nezmátli. Naštěstí existuje internet. A teď tam jsem chválila ten internet a končila jsem to tím, že prostě hledat informace, umět je třídit bez nápovědy takzvaných odborníků a nacházet souvislosti je prvním krokem k tomu, abychom se schopného dobytka znovu stali lidmi. Lidmi, kteří disponují rozumem a svědomím a tedy budoucností. A pak jsem mluvila o tom, že základní komunita, kterou musíme obnovit, je naše rodina. A nesmíme nechat naše děti, aby je sformovaly těmi vnějšími tlaky do podoby stejných sádrových trpaslíků. Že bychom je měli nechat vyrůst. To, o tom jsem tady mluvila už minule, o školství. No a celé jsem to zakončila tím, že období, které prožíváme, bych nazvala hodinou mezi psem a vlkem. Staré principy, které dělaly svět jakž takž srozumitelným a bezpečným, se zhroutily, nastává chaos, i slova dostávají krycí nálepky. Je to náročné na naši psychiku, hodně z nás má i veliké ekonomické starosti. Je těžké najít energii a pokoušet si něco změnit. Ale pokud se k tomu neodhodláme, kdo jiný? Nikdo jiný, to není jen my. Komu to ještě chvilku pokračovalo. A tím bych chtěla navázat tady na paní Květu, která říkala o těch úkolech pro politickou sílu, která tu není. Ta síla tu není. Ale já si prostě myslím, že ji musíme vytvořit. Tady není přece levice. Tady není funkční levice v téhle zemi. Tak my musíme, my občani, musíme prostě začít sami a musíme vytvořit dohromady tu levici, nebo nemusí to být pod tímto jménem, ale tu mimoparlamentní kritickou opozici, která by měla svoje na internetu své zázemí, to znamená, já navrhuju, abychom opravdu požádali několik odborníků, ono stačí dva, tři, aby vytvořili portál organizací nebo hnutí nebo občanských iniciativ, kde by byly data, název akce, datum, kde to je, kdo to koná a archiv věcí, které už byly, jako archiv akcí, videa, články a tak dále. Já vím, že existuje hodně serverů, kde jsou informace, ale ne takhle uceleně. A mě říkali lidi, a říkají mi to denně, a píšou mi to, a v názorech to píšou, že by rádi pomohli, rádi by přišli, že potřebují kvůli svému svědomí se někde uchytit mezi náma, ale že neví kde, neví jak.
A tohle jsme jim dlužní těm lidem, protože já věřím tomu, že tady jsou statisíce lidí, kteří čekají, oni pořád říkají, to musí začít v Praze. A vlastně mají pravdu. Ale ono to může začít na tom internetu a ti lidé si to samozřejmě budou sdílet. Já například mám asi 5000 přátel na tom Facebooku, každý, kdo na těch sítích je, tak je schopen to šířit dál. A já si myslím, že pokud tohle neuděláme co nejrychleji, tak opravdu jsme zmeškali tu kritickou chvíli. Pojďme teda debatovat o tom třeba, protože debatovat o těch drastických věcech, které jsme se tady dověděli od vás dvou, o těch médiích to víme samozřejmě, tak to mi připadá jako, že to změnit nemůžeme, ale změnit občanskou společnost v naší zemi, to snad bychom ještě mohli. A myslím si, že ten čas pracuje proti nám. Já si dovolím ještě tady na Lenku Prokazkovou navázat jednu taky aktuální věcí, která přesně navazuje na to poslední, co řekla. Já jsem v chodou okolností dneska tam dělal rozhovor s člověkem, který mluvil přesně o tomhle samém, jmenuje se Andrej Geršov, je to malý kluk 26. Narodil se nedávno před převratem v 88. roce. Vydává už třetí rok internetový server AC24 a teď vydává už i tištěný časopis Vědomí. Zabývá se v podstatě tím též, čím se zabývá Aeronet, čím se zabývá první zprávy, parlamentní listy, každý v trošku jiném žánru nebo v trošku jiné podobě, ale v zásadě jde o to zveřejňování alternativních pohledů na věc, alternativních informací, věcí, které nenacházejí místo mainstreamových médiích. Já jsem panu Geršovi položil otázku, proč se nesynergizují tyhle ty aktivity vezmu Svobodný vysílač v rozhlasovém internetovém tedy prostoru, vezmu Debatní klub, což je televizní formát vynikající, kdo to neznáte, moc doporučuji, najděte si www.debatný klub, jsou tam rozhovory velmi fundovaný lidí, jako je Dohona Švihlíková, nevím, koho bych si ještě vzpomněl, Jiří Svoboda a tak dále. Velmi zajímavý médium televizní, dělaný z nadšenectví a z pocitu, který popsala velmi přesně Lenka. Dělám to pro své svědomí, já přece tady sem žiju a musím to dělat. A ty lidi to dělají, nikdo je za to neplatí a nikdo je k tomu nenutí a naopak za to často nesou svoji kůži na trh a do rizik. Tak jsem říkal Geršovi, proč se to nesynergizuje. A on mě říkal, ale jo, chystáme to, zkrátka příští roku se o tom budeme velmi vážně bavit. Takže všechny určitě budu se snažit informovat o všem, co se o tom dovím. A hrozně by se mi líbilo, kdyby aspoň v té mediální poloze, já to neumím v té poloze politicko-partajní, ale v tý, nebo v té občansko-aktivní, ale v té mediální poloze se určitě budu snažit k tomu nějak přispět. Já bych ještě doplnila, že na tom Škroupově náměstí před těmi 26 lety, já jsem tam byla v tom davu lidí, včera nás tam bylo těch 56, nemožná. Ale před těmi 26 lety tam byly možná 5000 lidí, já nevím, kolik si jich tam vejde. Že? A ten Havel tam mluvil a krom jiného řekl tohle. Pokusme se chápat dnešek jako první krok státní moci k uznání nezávislých iniciativ jako legitimních společenských hnutí, která je třeba brát vážně. My přece opravdu nejsme žádní profesionální bořiči. A tehdy to ta vláda vzala vážně, nebo ta státní moc, a nastal ten dialog. A my jsme tam po těch 26 letech stáli v té tmě a žádní lidé nepřišli, protože o tom nevěděli, přišli jenom z toho okruhu našeho. Žádná televize, žádný rozhlas, takže je to krok daleko zpátky. No, je to roztříštění, je to záměrné všechno. Tehdy jsem tam cítila opravdu naději na tom Škroupově náměstí a včera jsem si připadala jako na Titaniku. Thank you.
je trochu zvláštní, protože my oslavujeme slavné prohry, připomínáme si výročí bitev u Lipan a na Bílé hoře a podobně, čili já si myslím, že bychom se na ty věci měli dívat jinak a to není záležitost nějakého optimismu, to znamená neodůvodněné představy, že se věci budou vyvíjet dobře. Musíme si přece uvědomit, že reprezentujeme většinu. A teďka možná budete mít pocit, že jsem spadl z višně, ale já jsem si nevšiml, že by vyhrál pan Schwarzenberg v prezidentských volbách. Reprezentujeme většinu. A my se tak jako většina musíme chovat. Tak se nám nikdo nezlobí, ale prostě pokud budeme říkat, přijďte na Škodopovo náměstí, bude nás tam málo, nepřijede tam televize, rozhlas, nebude tam žádný novinář, nikdo si nás nebude všímat, tak tím jako těžko někoho oslovíme. Čili my musíme lidi oslovovat takovým způsobem, aby uvažovali tak jako jedna moje kolegyně v listopadu 89, když jsem vedení stál na Václaváku, ona se ke mně naklonila a říkala, teď už nám nemůžou nic udělat, když je nás tady tolik. Jo, přesně takhle se musíme naučit myslet, protože nás je většina. Já jsem použil a jsem rád, že paní inženýrka Lautrbachová se toho ujala a všimla si toho. Použil jsem schválně tu zlatou masku, použil jsem ji a nevím, jestli to tak bylo obecně pochopeno jako symbol pokrytectví. Je pozlátka, za kterým není prostě nic, v těch očích je prázdno. A dnes se vyhrocují některá témata a hovoří se o havlistech, havlismu a podobně. Já zatím vidím především pokrytectví, to znamená vidění věcí tak, jak je někdo chce vidět a odvracení se od reality. Hovoří se s naprostým despektem o takzvaném machiavelismu. Kdo to byl Machiavelli? Machiavelli byl diplomat, který popisoval věci tak, jak jsou. Řekl, chcete-li být úspěšní, pak musíte dělat toto. Všichni ho tehdy odsuzovali a říkali, to je přece nemorální, ale dělali to. Ti, kteří ho odsuzovali, se chovali právě podle těch pravidel, tak, aby byli úspěšní. Čili pokud nebudeme respektovat realitu, pokud budeme pokrytci, tak samozřejmě můžeme být v souladu se současnými hesly, ale předem prohráváme. Já bych v té souvislosti chtěl říci, že tady dochází k stále většímu rozdílu mezi tomu obecně sdíleným vědomím a mezi tím v uvozovkách bytím a že to nemůže jít přece do nekonečna. Já připomenu aforismus polského spisovatele Jerzyho Lece, který napsal, doba je taková, že některé chyby jsou ještě zásluhami, některé už chybami. My dneska každého půl roku přece vidíme, a nemůžete to nepostřehnout, že se dočítáme naprosto běžně na internetu a pomalu se to stěhuje, a neříkejme, že ne, i do ostatních médií, věci, které před půl rokem by byly ještě nemyslitelné. Mě bylo v 68. roce 16 let, ale v 89. už mě bylo 37 a já mám dneska pocit jako z roku 67 nebo 88. Tady narůstá obecné přesvědčení o tom, že věci jsou jiné, než tak, jak jsou nám předkládány a jak si do obecného vědomí se pomalu dostává přesvědčení, že sdělovací prostředky nám lžou, že nám zakrývají pravdu, že ji překrucují. To tady ještě před nedávnem nebylo. Možná jste si všimli, když jste hovořili se svými třeba spolupracovníky nebo příbuznými, jak pomalu mění názory a já jsem nebyl ani v KSČ, ani jsem nezvonil klíči a někteří kolegové mě za to obsuzovali a říkali, jestli jsem nějaký divnej, když neobdivuju Václava Havla a dneska mi dávají za pravdu. A možná, že máte podobné zkušenosti. Čili já mám pocit, že to vědomí se zásadním způsobem mění a neumím si představit, že při takto měnícím se vědomí a to prudce by se při tom posunu vědomí by bylo možné, aby zůstaly věci tak, jak jsou. Protože
jiný aforismus říká, autora si bohužel nepamatuju, že lidský obličej už je takový, že jakmile otevřeme oči, nedokážeme udržet jazyk za zuby. Takže já bych rozhodně nebyl takový pesimista, ale ještě bych tady přidal té České televizi, co je to 7,5 miliardy. Zdravotní pojišťovny patří sami sobě, nejsou ani státní, ani soukromé a obhospodařují 200 miliard. V podstatě nejsou nikým kontrolovány, nikomu se nezodpovídají. Takových institucí je tady celá řada. Čili došlo tady k podstatným věcem a říkejme, nazývejme věci pravými jmény, můžeme mluvit o krádeži. Co to je krádež? Definice krádeže. Něco ukrást znamená zmocnit se věci s úmyslem nakládat s ní jako s vlastní. To není nic jiného, to, co se tady dělo. Jo? Prostě zmocnit se věci a nakládat s ní jako vlastní. Oni se zmocnili věci a nakládali s nimi jako s vlastními. Já jsem přesvědčen, že tady existuje šance. To, co nás stačí, je čas. Proto